Hej, ty fakt vypadáš jak Dendiga prostě z toho Matrixu, ty vole. Víš, jak se tam teleportoval tam ten a trefil ho tím bleskem? Jak tam říkal, hej, zabil jsi mi bráchu. To přesně vypadáš takhle. Operátor. Jo. Tak co dneska? Hej, hury, ty vole, podělali mě. Vzali mi 100 megabit. Jak to? Mu... Flashovara, že vás to megabit. Už ho nemám, mám jenom 25. Proč? Já jsem chtěl zlevnit prostě. 799 za měsíc bylo moc. Stará, velký výdaje. Ne, ale tak... Oni mi dali jenom 20% slevu. Když jsem vzal 25, tak mi dali 35% slevu. Tak mají myslet ekonomicky. A pak přecházím na Vodafone. Internet. Ne. Mobil. Bude starý. Taky. Jo. Budu mít paušál, hele. Ale úplně bomby paušál. Za 88 korun. A budu tam mít to, jakoby kredit 350. No, SMS-kuješ za korunu 30 a voláš za korunu, ne, za SMS-kuješ za 30ník. A voláš za korunu 20, jako. To To se je nějaký vyplatí. studentský nebo co? Ne, jak já mám tu inkartu, nebo těch českých dráh. Tak normálně inkartu můžeš mít i ty, jako, akorát, jako, ti bude stát jako studenta třeba na 3 roky kilo, ne? A my tam teďka mají prostě Vodafone, prostě plus český dráhy, je to šílený, jako. Ale prostě na ten tarif, na byto, za 350, mají 75% slevu. A pak ti to stojí 88 korun měsíčně. 70 minut nebo 290 SMSek. Majde do toho. Tak to si přiznal, tady je zase Michala Kopecká, Adita Hajdinová. Okomentovali příspěvek. Hude, vyšla beta verze to, Bada dvojky. Muži máš? Jo? Hej. No. Tak co večer, nebo co chci dělat? Za chvilku ti zavolám. Jo.